Požádejte přírodu o její dobré energie. Vezměte modrou energii vody a dejte jí ledvinám. Vezměte svěží zeleň stromu a dejte ji játrům. Vezměte červenou energii vycházejícího slunce a dejte ji srdci. Vezměte sytě žlutou energii země a dejte ji levé horní části břicha. Vezměte bílou energii a dejte ji plicím. Znovu vezměte energii vody temně modré barvy, dejte ji ledvinám. Na chvíli zaměřte pozornost mezi pupek a páteř. Na závěr přírodě poděkujte. Mějte se hezky a střízlivě.